Takže čus! Čegu! Vítáme vás u dnešního dílu. Jsme tady nějaký server, nejste proto husery. Je tady Martpův nahý zadek. A jsme na nějakým serveru, kde se ikon rychle vypalujeme. Server vlastně můžu ukázat, protože to video nahrajeme až později. To se jmenuje a je tady jakože dost jako velký těžení, ale na začátku nedostanete nic. Takže se musíte stejně vypálit a tak. Zuří tady obrovský války, takže uvidíme. Uvidíme, jak tady přežijeme a vyžijeme. Hele, airdrop. Čumek spadne teďka, ty. Hej jo, ne, daleko. On hází tři tašky tam hází, ty vole. Tři gelitky. Hele, tamhle na tom baráku někdo staví. A jo, fakt. Jo, no. Já se upnu nahoru, jestli náhodou někdo neběží. Nečekaný hosty. Ty bych chtěl najít nějaký sudy, ty vole. Nějaký komponenty, ať se rovnou můžu dělat zbraně nebo něco, víš co. Počkej, já se podívat tam na tu louku nahoru. Hele, tamhle je ta... Vidím pašíka. Sklad. Je tam sklad nahoře. Fakt? Jo, jeden ten velký sklad tam je. Aha, tak to nebyl pašík, to byl ten... Vlk. Počkej, já si můžu dělat sekeru, ne? Tohle, jo, můžu. Sekeru. Hele, buď tam na blízku, já si jdu pro... Leder. Pojď klot. Klot. A animal fat. Super, máme na low grade fuel. Paráda. Pálíme, ty vole. Ty jsi šel do toho skladu? Ne. Tak já tam jdu. Fůj, že tam budou nějaký aspoň ty nějaký komponentíky. Ty on to je vybraný... Vysuky. Aspoň nějaký sudičky tady nejsou. Píče nejsou, ty vole. Jsme to říkali, že nemáme low grade fuel. Pardon, ten. Hákujeme. Tak hákujeme, jak mám teďka 3000. Máš? Dobrý. Tady se kam, už jsem dělal si ty, vytěžil jsem si tu nejlepší. Hele, kdo to střílí? To je někde zprava, jakože z prostředka toho. Prostředka mapy zhruba. Ty ale žádný sudíky tady nevidím, ty jo, to je blbý. To chce sudíky. Měli bychom to asi čapnout, to co tam vypálený je zbytek vzít sebou a utíct a postavit rychle barák. Aby se nám zase nestala nějaká nehoda. Že přiběhne typek s AKčkem a postřílí nás, ty. Hej, ty stojíš u PC? Jo. Zalaz to? Pojď, jdeme, hned. Tak kam jdeme? Mají lidi baráky jak svině, ty. Ještě nějaký zahrabaný barák, aby nám ho nenašel. Aha, to jsem vyhodil. Ale, počkej, ne. Tady nic není v baráčku. To už ani nevím. Malou pec, ale tamhle nahoře je. Tomko, dej mi vteřinku jenom, počkej na mě. Jo. Ten kulík se mi nelíbí. Ten kulík zahodíme a vyrobíme novej, ty vole. Tak máme na výběr. Černý vypadá dobře. Ty těžíš? Ne, já jsem si dělal oblečení. Tome! Kde seš? Co je? Někdo po mně... Kde seš? Vždyť jsem ti říkal, čekej tam na mě, ty imbecile. A teď já čekám furt toho baráku blízko. Já už jsem nahoře. A teď já jsem tady vedle tebe. Kdo to střílí? Já nevím.
To budou z té druhé strany, by nás neměli trefit. Mám klot. Dobře. Kde seš? Tady za tebou. To už, teď to je vybraný, jsem říkal, že to je vybraný. Sebe puseru, přísám bohu. Pojď sem. Máro, dělej kraviny. Tě zastřelím, já tě za... Pojď sem, ty chvíli. Lid. Pojď sem. Lid. Ne, Máro. Šmejde. Takhle se nás zabijou. Já mám čokoládky u sebe. Já ne. Počkej, jsem je nes... Já jsem je dropnul, ne? Jo, tady jsou. Kde seš? Nusáku. Tady. Hele, sudík. Prosím, to jsou nějaký části třeba na AKčku nebo něco. No, nic moc, ty vole. Na ty hnusáku máme součástky, nemáme součástky vůbec na nic, ty vole. Děkuji. Já mám jeden Gears, aha, jednu metal pipeku a tři Roadsings. Kde postuje barák, no, ty vole? To je jedna prd, že není mapa, no. Aha. Čekaj. Chtěl jít zase ještě po té silnici. Aby jsme našli nějaký sudíky ještě. Kitty? Ty na sudíky tady nejsou, teda na ty, na komponenty. Já nevím, co jsou tady za kity, právě jsem se nedíval. Nic moc. Je tady kit na supply, ale tím okrát tak přitáhneš lidi na sebe, že jo? Ty je kam jít. A dá se tady stavit u baráku, to je na piču. Sudíky, kde jste? Kamarádi naši. A nebo můžeme teda bydlet v nějakých rozpadlých barákách. A nestavit barák. Nevím. Víš co, protože pak přitáhneme pozornost a tady budou lidi, co už mají C4 a všechno, že jo. Tady to máš hned. Jaj. Co je tady ten? To je skála? Nebo jako to je jeskyně? Nevím no, podívat se tam. Tak asi prají jeskyně. Co mě nezdá. Všupaj, není to propenetrovaný. Ty jeskyně z boku otvor. Hele, tam je přístav. Jo, ono to bude, ne, to je jiná, to je takový ten oblouk, oni ho prostavili skrz. A není to Rayleigh ani. Není to Rayleigh. Takže to máme první, když tak na raid, jo, je první barák. Oka? To ty? Jo. Jsem ťukal na dveře, jo? Aha. Musí maják. Čistě teoreticky bychom tady mohli udělat ten. Takový jenom takový mini barák, kde bychom si udělali C4 a rozbili tam ten barák, co tam mají oni. Co ty na to? Počkej, je tady B-grade? On tady je B-grade. Na stone. Počkej, napišlo jenom B-grade mezera 2. Ať se ti to automaticky upgradeuje na stone. B-grade mezera 2. Tolls. Já to dělám po staru, mě to baví. No jak chceš, no. No jenom tady je to 2x2, to bude stačit.
Kunda. Co jaká kunda, nebo jaká bunda, nebo co jsi to říkal? Bundo, no. A dávám tady bundě. Kit supply, kit starter. Dej mi luk, vole. Ty máš luk a určitě. Sakru. Šípy? Nic, ne, šípy nepotřebuji. Mám hromadu věcí. Ne. Tady. Já se podívám, jestli najdu nějaký zvíře. Kůň, ale toho nesunu ani za. Můžeme dva? Pizděc. Oh! Já jsem docela dobře spadnul teď. Mi zdrhá. A hit. A furt zdrhá. On jde pomalu, ale. Už zdrhá. Už zdrhá rychle. Zvědamle, ty vole. Ta kartka. Jsme mají takovou watchtower. Jak se můžu napít vody? Mačkáš Ečko, ale ono se ti tam musí ukázat jakože. Právě že mi to nejde, nevím proč. A je to řeka? Cože? To je řeka nebo moře? Řeka, viď? Ne, já mám tu flašku. Aha, tak musíš na ní kliknout v inventáři a dávat drink. To psí. Aha, ono jsou asi prázdný, jak to taky vypadá. Aha. A co potřebuješ? Co ty kon hledáš? Zvířata. Teď já mám na ten na low grade materiál. Já jsem zabil zvíře. Maro, já ti klidně udělám low grade fuel. Na pec. No to ty bych právě no potřeboval, more. No už to craftím. Těžší. Těžší, more. No já jsem baráku. Jsem dávám tady ty připínáčky, ve, kolem baráku. Lol. Co je? To bych podíval, jak to vypadá. Jo, jako tam, to jsem viděl. Ježek. Dobře, ale jak se jako dostanu domů, to mě troška nedošlo. Každopádně craftím ti ten low grade. Hilfe! Jo. Moje heslo. Nemáš lahvičku.
A něco mi musí ještě chybět, protože... Stony máš? Jo, dobrý, ale jenom mě se to jenom neukázalo. Pět jich udělám. Co to robíš? Co můžeš hačnout? Mor... Tome! Mazej. A vrať mi moji sekeru. Je ti tam až zapíchlo. Šuline. Do psí díry. To si mám položit, vole. Co mi děláš? Se nedá dávat na skálu. Aha. To je smutný. Co mě páčí. Co mě rád to. Dobrý. Your breed hair killed me. Britter. Fuha. Já se můžu podívat do toho zatím, jak se jmenuje. Ne, udělám nejdřív doma bednu. Udělám dvě bedenky, takto. Uložím si sem ty věci, co jsme natěžili. Co to je? Sticks, aha. Aha. Bordel tady mám. Metal blade, tak, dobrý. Hemp seed, piče. Troška kamení. Zdí. Tak dobrý, já se jdu podívat do toho přístavu tam. Dobře, broučku. Sil. Kurva, musím se svým vypalit to maso, no to je jedno. To je zničený, není to zničený. Další barák na rej tady. Takže mě o tom tady nikdo nezastřelí. Zvířata už se potřeba stejně nebudeme, takže to je v pohodě. Stejně ten kuň ty ve, co jsme ho nastřelili. Bude možná on. Tady by něco teoreticky mohlo být. Nic to není. To je jako dost zajímavý. Že tu nic není. Kde se teda nachází kurva věci? Hele, tam byl sud. Já mám furt slyšiny, tyva, mám pocit, že někdo tady je, tyva. Ale mám aspoň pružinky na ten, na bolotku. Nevím, kam se odkutáleli. Už to jsou svině. Tady. To bych chtěl nějaký díly třeba na AKčko. To by se hodilo víc. Chci přestat, že máme AKčko, to by byl mazec jak svině. Co to je? Hele, můžeme udělat SMGčko nějaký. Bíjeli to fakt nevím, k čemu tady je. Tady žádný bedny nejsou snad. To pak vytáhnu. Co tam vyhádíš? Víš, jak mě všechno bolí do háje. No jo. Ale, sudík.
Ryba. Semi-automatic body hand, můžu udělat tu semi-automatic tu. Počkej, semi. Semi-automatic body. Aha. Dobrý, jak můžeme udělat? Já chci AKčku, jinak jdi do píčis. No, když najdeme na to materiál, tak proč ne? A zatím asi jsme můžeme být rádi za nějakou střelnou zbraň. Čekaj, tady by něco mohlo být. Jasně, že sudík. O! Raspberries. Do řiti. Tak dobrý. O, to je epický. Oh shit. To je dosti epický pohled tedy to. O. To je lomeno gate. To už není tak hustý. Gate starter, kámo, uvidím co to bude. Luk. Nebo dával si ho už? Tuším, luk tam je. Jenom luk? Nevím, co tam je všechno, já nevím, luk jsem tuším dostal a nějaký oblečení tuším. Nevím, zkus ho dát. Já chci jídlo. Tam zabij koně, když jdeš k tomu. Počká, tady tohleto vydám snad. Tohle raz, dva natěžím. Tady. Bedna. A ne, já žijím potřebu. To tady bouchá. Ne, taky slyším, ale z dálky to slyším strašně. Dobrý, tady to ještě můžeme prozkoumat nahoře. Dvě díly na AKčku, to se na ten najdeme, ty bo. Tady, že by tady... Jaj! Co jajuješ? Blbý bodce, jsou všude. Na kru. To je na ty, na soupeře a ne na tebe, Maru. No, ale teď to ubralo vole mě. Šulo. Paráda. Co pak je paráda? Našel jsem kukuřici, takže... Nice. Takže jsi na popany. Tady můžu nahoru. Jsou tady žebříčky, ano jsou. Do ciciny. Aha, tady se nedá chodit po tady tom. Ha, sundal jsem. Jo, koně, já jsem vzal tejpka, že se sundal. Ne, jsem koníčka. Jsem se chtěl zeptat, co má. Mě vidíš, more. Vétr, co z ní padá. Vypadá zajímavé. Ježiš, i to sekání normálně, jako kdyby čvachtal čurák v pinděl. Tak to je proto skámo. Boha jeho. Našel jsem tár. Nějaký žrádlo, jak já ti ho vezmu. Ať máme do toho. Do zásob. A pojď, AKčku díl, pojď! Sticks, rope, tu nějak, vole. Co, SMG buddy to potřebuješ? No SMGčko je na SMGčku, že jo? A tak to mám dvě na SMGčko. Mm-hmm. Potom tady mám metal springy, ty mám dvě. Taky mám pět. Teďka jsem vykutal jeden. Mm-hmm. Kurva. Tam se mi nechci, tam se mě zabijou. Čuníku. Držu. Oh, candy cane. Gears jsem našel další. To už máme dokonce na dveře. Small water bottle nepotřebuju. Bottle ne, bottle. Jsi v přístavu? Mhm. Další SMG buddy, tak zatím si můžeme udělat SMGčka, no, prozatím. Když najdeme ty... Čekaj, tak... Už
třeba ty antiradiš bychom si mohli vzít, až půjdeme do toho, do radiaček. Houju, chcípni slepice. Tady jsem ještě nebyl vzadu. Pokud se nepletu. Sudík. Tak kterýž jsem našel na C4 aspoň. Hej, někdo půjde střílit, což ty? Cože? Tak, co se mě zdálo. Tome, co se děje? Mě zdálo asi, něco tady asi dopadlo. Co máme? Nesu ti čokoládky, Máru. Cože? Že ti nesou čokoládky, ať si pochutnáš. O, další sudík. Minouns? Co to je minouns? To jsou nějaký zase ryby. Co lidem je bez těma rybama, ty vole, mě to vůbec nechutná. Tady něco bude. Tady by jaké mohly být sudíky? A je tady hovno, ty vole. Tamhle taky nic není, tamhle taky. Kde seš, Tome? No v tom tam furt, jak se jmenuje. V tom přístavu. Hledám furt sudíky, jestli tady ještě nějaký nezbyly. Je tam někdo? Myslím, že ne. Hele, tady je ještě sudíkový místečko. Ještě tady je sudík. To já ti chci sehnat jedin na to AKčko, tyjo. Tech trash, sířinčka, antiradiační pindoury, can of beans, no super, tyhle. No, aspoň máme žrádlo, no. Ještě tady čeknu. Jsem zdal, že tam asi někdo, jo, běhá tam asi někdo. Jak je taková ta metalová věž, tak tam někdo běhá. Nevím, jestli seš to ty, nebo kdo. Ne, tam nejsem. Aha, jsem dál bohu ani neviděl, tyhle. Muchomůrky, gears další, nice. Tady už nic kopat nebudu, jo budu. Minouns. No, dokonce ty cedule jsem našel, takže si můžu udělat z toho brnění. AKčkový věci! Kámo. AKčkový věci, nice. Dobrý, dobrý, jebka jdeme do piče. AKčkový věci, nice. Apple, vole. Bleach, tech trash další, kámo, už mám 9 tech trashe. Ať máme na ty Cčka. No, tady už asi odsejdu pryč. Ať náhodou nezhynu. Ale jestli tam běhá nějakej tapek, ty vole, tak to nevím, kudy půjdu. A kde seš? No furt jakože po pravý straně od toho. Počkej, blueberries, ty nemůžu vzít. Tarp můžu vzít, can of beans můžu vzít. Jakože když koukáš na ten, na tu radiačku, víš co myslím, tak doprava. Tak tam jsem. Další sudík, pojď, díle na AKčko. Mushroom, hemp clone, savage kit. Savage kity beru, ať máme na mikiny. Tam se ještě sudík. Což mě neudí ten tapek, ty kokot. Metal spring, mushroom, candy. Ty vole, zase. Co se děje? Čurák, hele, další sudík. Tapek mě střílí. Zmohl zabít, vole, místo toho. Další díl na AKčku, kámo. Víš, že zajebat? Střílí po mně, to uslyšíš. Já vím, že po tobě střílí. No tak ho zajeb, to na mě jeho čumíš, nebo co? Ne, já střílím. Jsi retardovaný, kurva. To je debil. Já tady je stresovaný, protože já mám už docela dobrý věci, že aby mě nezabili.
On tady dělá prdele. Já ti tady obětuju život, abych ti včera sdílil na AKčko. A ty děláš toto? Pojď tě radši doprovodit domů. Teď, kdyby tam nebyl ten, tak bys jednu schytal. No, to je možný. Okay, co jste jedno AKčko? Assault rifle. Jeden rifle buddy? No tak dobrý, tak to uděláme klidně dvě AKčka. A boltka stojí co? Bolt. Pojď domů, protože on se to tam peče, aby náhodou někdo... Boltku uděláme taky, dvě. Já jsem se zase nepřepočítal. Já jsem se možná přepočítal. Jde to tady, když vlezeš na skálu. Tak čo ti jebe. Tak. Co máme, co nemáme? Já tady vezmu asi věci, co už mám dvakrát. Hakvemka. Počkej, hakvemka pálíš někde? Hakvemka, to jsem se někam dával, vole. Tady jsou 3000, co blbneš. No to jo, ale bych dal ještě vypalovat zbytek, ať se nám to neválí v peci. Já už nemám. Jo, dobrý, už jsem to sem dal. Tady to lepidlo, já nevím k čemu to je, to vyhodím. Takže tady to, jsou tady značky. To já káčko rovnou udělám, jenom si vezmu to hakvemo. Hele, rifle body, metal pipe. Jednu boltku udělám jenom, že já nemám metal pipe víc. To mě počítá. Má, je tady jedna. Metal pipe, super. Počítáme. Aha. Jsi co, jenom šít metály, aha. Dáme si udělat. Šejte za AKčko. Wood, aha, ty vole. Jsem si, že něco důležitějšího, ty vole. Co ti jeve? Já dávám polovinu, ty vole. Tak, ještě zbytek, který vyhodím. Co bych tam mohl dát, ty vole? Čokošku tam dáme. A candy. Tady to. Tak. Hned je líp. Takže vycraftíme se tady AKčka. Metal springy nám to vyjde takhle. Super. Takže jako máme dva kalachy. Tady je hezčí. Myslím, ten červený. To jsem sebral glue. To jeho tady někam dám. Třeba se bude k něčemu hodit. Čekat, to si řeknu, který je hezčí. No to tu teda ne. Tam si člověk nevybere koukem. O, no vypadá líp to bílý možná. Márovi dáme červený. Tak, já mu to takhle sem. Do tady ty bedny. On potom udělá asi nějaký náboje, takže to bude v pohodě. Ještě jsem chtěl ty boltky, jak to uděláme s těma boltkama. Boltky může taky udělat dvě. Tak do toho. Tak. A tady máme i pro Marpa boltku. Počkat zase, která boltka je hezčí. Udělala jsem mě dvě nebo ne? Lol, je to ošidilo. Jestli jsme udělali dvě boltky. Aha, on je tady. Dobře no, tady to je jaká hezká. O, tady to je jako noční. To taky nevypadá vůbec špatně, taková pirátská. Jo. Tak, super. AKčko pro sebe mám. Tady se dáme obazy, tady se dáme zábrany. Hned jsem tady lidičky, no mám, mě zvednu postel, je těžká.
Kvar? No ještě tady lidi. Já jsem tady každopádně ličký. What the fuck? Co se děje? Hodíme to takhle na jedničku kalach, na dvojku boltku. Vememe si tady nějaký ten, uděláme si nějaký střeláček. Půjdeme, to zvládneme. Je Marpo nasrný, že jsem ukradl střelák zase, jo. A tady to můžeme teda uklidit, už máme udělané věci, tady to taky můžeme uklidit. Sekerku se tady musíme nechat, kdybychom rádo chtěli těžití. Dále, můžeme se hodit pružinku, gears, SMG body, tady to. No ještě něco se můžeme hodit. Co nebudem potřebovat, no. Tady ten zbytek prostě v mikiny můžeme udělat, tyhle mikiny. Já nevím, kolik ale mikinů uděláme, já si myslím, že moc ne. Z těch pěti těch. No, to uděláme. Jo, uděláme víc mikinů, takže uděláme asi dvě mikči. Jedna druhá. Co děláš? Jedna druhá mikča. Tepláky, jedny, druhý. Máro! Jebe. Cože jsi to řekl, že mi co? Chceš zabít? Hm? Vem si nám to v oblečení, co jsem ti tam dal. Jau! Allahu akbar. Ještě jebe. Vem si tady, kolik máš... Kolik ti to ubere, hele? Nech toho! Máš tady kalacha a boltku, tak si to vem. A oblečení nad tím ještě. Ještě jsme měli ty... Jo, hele, my máme ty. Počkej, já zkouknu, co se z toho dá udělat. Roads... Science, aha, 3, sevenčky, taky 3, aha, to je blbý. Tak na to nemáme. To ještě tak potom až něco přineseme zase. Tak, tady dáme do zálohy tričko nějaký. No. Tady to můžeme napapat. Pro jistotu si to necháme u sebe, tady to můžeme dát sem, tady to taky sem. Kotík sem dáme. Jo, a nějaký fragmenty teďka. Weapons, ammo. Craftě náboje, jo, Maru. A chtěl by to ještě, když máme ty HQMka, jsou dělat nějaký ty party na zbraně. Takže weapons, udělat si mířítko. Budeme hrát s tlumičem, asi ne, co? Maru. Nevím! A mohli bychom čistě teoreticky. Nevím! Ne. Ne. Kukot. Sice to snižuje damage, no a tak to je jedno. Chceš taky to mířítko, co mám já? Chuj si. Byl jsi, nebyl jsi, nebyl jsi. Tak, pojď. Já to nechcem. Aha, to tady nech. Tady máš nábojky. To je chujovský. Za to budu, ne. A ještě jsme čistě teoreticky si to mohli dát. Flashlightu. Na bolutku velký skoup. Máš tam pod sebou tu ještě 4x scope. Items. To fakt 5.
Tak. Na bulce máme. To si přebijeme. Ty děláš asi i charcoal, že jo, jak tě znám. Zkusili jsme teda vyrobit nějaký C-čka? Ještě ne, počkej. Já teďka dělám ten, tak už je mám. Já chci toto. Co pak chceš? Ještě boty se nevykraftil pro nás. Co jsi vyrobil? Jsi vyrobil HVčkový náboje, ne? Že jo. No to je v pohodě, v klidu. Něco jsem chtěl. Vem si tu. Nebo ty máš mikinu už na sobě, máš? Aha. Nevidíš, more, já mám mikinu. Vidím. Něco jsem chtěl udělat. Něco důležitý. A boty. Ale na ty potřebuji ten ledr. Máme ledr vůbec? Máme ledr, dobrý. Ještě bychom něco neměli tady. OK, uděláme si botky, clothing. Já jenom to chci sevinčky ty, aha, to mám jenom jeden. Uděláme Márovi boty, tak. A to jde jenom po jedný, tak to je půl. A Máro, tady máš botky. To jde taky jenom po jednej, to maso. Tak na to to? Vem si ty boty, co tady dělá, tak, ta koňská noha, ty kokot. Co jí vadíš? Čo já zase vyrábím? To já nevím ani já. Vzal jsi ty botky? Vzal? Nevzal. Kde? Jaký boty? Tady jsou. Aha. Je, nechcem nějakou. A můžu craftit aspoň střelák zatím. Ježiš. Nech to. Přivol. Resources, střelák, craftit. Já potřebuju helmu, co na helmu potřebuju? Helmu, tyhle? Helm. Buď to tu kofíke. Sevinčky, ty už nemáme. Jdem hned. Ta pod chuju. Tak, hezky se pokraftíme. Počkej, kolik by... Kámo, co potřebujeme na výbušný ty náboje? To je zbytečný tady dělat, to je škoda materiálu. Myslíš? Hmm. A tak to se nevyplatí, co tady se na to koukám. Nevyplatí, no. Strašně moc to stojí, zbytečně až. Items, resources, tak explozivy. Teda explozivy, ty. Počkej, já jsem taky chujus. Stone, aha, stone. Lol. Se směš, ty. Bazerat. Ne, nic. Tome, a příští rok jedeš se mnou, najedu. Jo, klidně. Šíbe mi, nebo to tady nebylo? Tady nebylo. Jú, vole. To ty nevypadá pěkně, to nás ochrání. Hej, kámo! Čum, na tom je panda. Ježiš, my nemůžeme otevřít dveře. Páro, vždycky když půjdeme ven, jakože když půjdeme třeba rejdit, tak si to dáme tady, to aby k nám nemohli, vole. Šuline. Jaj. To jsem chtěl. Proč jsem sem šel?
Nikdo neví. Lucy. Fanda. Au! Dobře ti tak. Čík, kam jdeme? Jdu ještě no, krach. Pro nějaký ty blbosti. Jo, tak to těhnu, já si jen teda odložím ten sulfur a všechno. Au, mě se mi hryzlo do nohy. Co potřebuju počkat? Já potřebuju... Dobrý. Počkej, Tome. Mm-hmm. Počkej na mě venku. Kde to mám? Tohle. Tak, počkej. Čekám. Jo. To dám. Semka. Se pářej. Jsi špr... Jde to dát i na skálu? Nedá. Nejde. Je dobře. Fakt ne? Nejde, tyvo. Uj, umazaj. Koneme do té radiačky, nebo do radiačky, do toho. My jsme už byli, jo. Tam se byl, tam nic není už teďka. No tam se zase obnoví, podle mě. A nedali jsme si ani houma, tyvo. To je pravda, to bychom si mohli vzít. Teda vzít dát. A spacák tam mě nemáme. No, to je taky pravda. Docela důležitý věci, tyhle. To tam zanedbáme. A vypadá to tady pěkně s těma kůžima. Šiši. Ale počkej, my na ten spacák asi nemáme. Jak to? A to nepotřebuješ tak jako závratný. Já tě ho dropnu. Kde je spacák vůbec? A máš ho tady na zemi. Počkej, co potřebuje? Jo, a dřevo! Wood a klot. Uhní! No, chuju. Set home domove. Super. Jo, dobrý, mám homáka. Zeme. Mhm. Vědět. Nemůžu se nic pokládat. Tak kam teda půjdeme? Jsou tady nějaký jeskyně? Nejsou asi. Kurva, že to beru, že ho máme dost. Ale když tady jsou tady ty vozíky, tak by tady měla být jeskyně, čistě teoreticky. Počkej, open 53 metal kagmentu, fuj, nechci. Hej jo, je tady jeskyně, pod náma teďka. Kde? Pod náma, pojď. Je ty chuju. Tam nic nebude. A koukej se vždycky do vozíku, co tam je. Ale no, vlastně v těch vozíkách něco je vždycky. Jak se dá rozsvítit to, co mám na palici? Klikneš na to. Vypadáš jdeme? Fakt kvalitně vypadáš. Kam jako? Chtěl jsi jít do ledničky. No, do ledničky. Do ledničky už taky. Ty máš hlad, viď, Máro, přiznej se. Jdeme? Jako můžeme, ale tady podle mě nic nebude. No, co tady je první. 18 střeláků. Já nechám svítit to tvoje světlo, to vypadá zajímavě. Jo, je tady další ten candlehead, počkej, já si vezmu taky. Aj. Jsem mrtvej. Tome. Ty vole. Myslíš, že se jdu dát žebříky?
Nevím. Asi ne, viď. Tady nepůjdu dát žebříky, uchu, ty kokos, to je blbý. Rozstřílej to. To je stejně jenom ze dřeva. Myslíš, že to bude rozstřílet? Já si myslím, že jo. Já se na tebe portnu, protože nemůžu. Jo. Se. Ty kráso. Skip. Já se bojím, že to je jako součástí toho, jak se jmenuje. Jeskyně, že to nepůjde rozstřílet. Ano, to br, jak se jmenuješ, ko? Ocelot. Dělej! Myslím, že jsem odeslal. Jo, v building block it zone, no, paráda. Ty vole, jak to zachráníme, to asi nezachráníme ty věci. Ty vej, co nalezl hučar taky, ty kokos, fuj. No tak mě zajebně, přesně, ty chuju zajebany. Kokos, ty jo. Toho teď nevytáhneme, ty jo. Jo, počkej, já se tam půjdu podívat, počkej. Nikdo rejdí. Pojď hlem. Se troška zdálo, jako kdyby to bylo jakože od nás. Jmeno to pr... R-E-E-T. Je to možný? Ježiš, já furt píšu lomeno tpr ocelo. Přijmi to, more, přijmi to! Stalo se. Fůj, že to není náš barák, ty kokot. Je to možný, že to může být náš barák? A kde mám já? Na, vem si to, kdyby to byl náš barák, ať se můžem bránit, aspoň nějak. A co to je? Boltka. A? Dobrý, to zase není náš barák. Fuj, ale bylo to strašně blízko, ty vole. Tady jsme toho typka zajebali. Tak máme C4, nebo čem to bouchal. Jestli to nebyl tam ten... kamenej ten, ale to pochybuju. Kde je ta jeskyně? Tam už to nevytáhneš. Kde je ta jeskyně? No tamhle. To už nevytáhneš, ochu. Ale chuju. Stavět se tam nedá, že jo? Já to jdu zkusit, hele. Vem si boltku, pojď tam když tak se mnou. Počkej, já ti to hodím, už projistu na. Hop, hop. Vem to. A když tak já projdu, teď já mám věci u sebe, tak to se mi nechce jen tak. A nebo tam zkus skočit a nehýbat se, jestli tě to třeba nezajebe. Uvidíme, hele, jdu to zkusit, když tak se... Protože ty ostny přece fungují tak, že když se hýbeš, tak tě zabíjej teprve. Ale to, kdo tam svítí? Ti svítí na hlavě ta pičovina. Počkej, vysmahni a já tam zkusím skočit. Víš co, kdyby se ti povedlo třeba otevřít ten inventář a žil by si, tak já bych tě portnul potom, že jo? Počkej, chuju. Ne, každý zemřu. To tě zabije instantně, no. To už asi nevytáhneme, bohužel. Ale tak chytře to mají udělaný, tyjo. Tohle je pěkná sviňárna, jestli to tam dali admini. Ne, to není, to je od vývojářů. No tak vývojáři jsou pěkný šmejdi. Co to kurva? Hele, letí tady stíhačka. Mohli by se hodit ty airdropy. Kousek jakože dál od našeho baráku. Airdropy, blízko. Au. Blízko airdropy. Ale ty byly asi zavolaný tady ty. Allahu akbar. Ty byly kurva asi zavolaný. A ty padají nějak rychle. Jo, no strašně rychle, a to budu tam asi na tom ostrově, a tam já už netun. To už nedoběhnu. Jestli se tam zadal nějaký naháč, tak ho ještě odsaď odprásknu. To je do toho baráku, no. Supply. Kit supply. A možná pojď jakože k té jeskyni a malinko dál ještě. Za tu jeskyni a sem bychom to mohli hodit. A tady má někdo taky baráček. Vevnitř jeskyňky. Jsi ty? Tady, Allahu akbar. Jo, tak to jsou jenom foundationy, dobrý. No, pojď sem dolů. Počkej, kam dolů? To je jedno, prostě běž za mnou.
Neseš. Stvůr tady. No, pojď to sem hodit, tebe. Moje věcičky. To je rychlý jak svině, ty kokos. Čemu už to padá? Pizděc. To dělí asi schválně. Tři a jeden, tyjo. On, spad, on tam byl nejdřív jeden, jakože říkám, to jenom jeden dostaneme, a pak tři, tyjo. Čekej, já si vyhážu ty pandy. Ježiš, ty seš debil. Lidi, kámo, do komentářů, hashtag panda, tyjo, a medvědí. Lol. Hej, kámo, co myslíš, že v tom budeme? Myslíš, že v tom budou nějaké dobré věci? Když v tom budou C4, tak budeme rovno na ten barák, ne? Je tam hlavně moje AKčko. Hele, je tady helma? Oh, kámo, pizděc, takový dobrý věci, tmík nápoje, ty. Oh, takový, hele, AKčko, paráda. Boltka, nice. A hlavně jsou tady ty helmy, jsou tady ty helmy. MP5ky taky beru teda. A vem si Kaťata rovno na sebe. A asi mizíme. Necháme jen tady ty pandy aspoň. Jsou tady ještě, mikiny jsou tady. Dobrý, jestli, já je pozbírám. Jo, jasně. Se to hodí, nikdy jasně, nevíš. Jasně tak. Tome. Kajtu. Hezký. Hezký, no tak to máš zpátky, jak dobrý. Jdeme zpátky do jeskyně. Skončí to barvá, věď rovnou. Jaj. Kudně tam, ale na to sereme, když máme věci. Ale že nebyly jsem ty C4, to mě docela mrzí. Nevadí. Přesně tak. Už budeme muset chodit na výpravě a se sbírat tech trash. Já mám nějaký tech trash. Hlavně, počkej, já půjdu rovnou. Když tak pokraftí nějaký ještě střelák. A já jdu na, do tam toho. Do toho přístavu. A já jsem sebral ty dva počítače, jsem sebral. A to nám dá tech trash. Měli jsme dělat novou bednu. Ale to taky nechceme. Bednu se vždycky tam radši nechat. Kurva. Dávám, já jsem tady bednu a dávám sem ty zbraně a helmy se můžu dát. Helmy, v případě takhle, můžu sem dát i tady ty výbušní, ty jak se jmenují kundoviny, stál se mi nějaký HQM-ko, nějaký tady to stakneme sem. Jasně, to oblečení možná dáme k těm zbraním tam, ať je tam jako u gíru. Ty trička nevím, jestli se hodí. Nech je pro jistotu, nech je, nikdy teďka nevíš, že to pro jistotu je nechám. No, tady to můžeme vzít a dáme to zpátky sem do HQMek. Dobrý, hele, já se vyberu a jdu zrecyklovat i ty. Ať máme ten tech trash. Udělej prosím tě ten, jak se jmenuje, ten jak se jmenuje? Čárku. Střelák. Ať se hezky vyrejdíme, už se na něho těším, tyhle. Třeba budeme nějaký dobrý věci. Další? Moment, kam to letí, kam to padá? Zase tamhle z někde u toho ostrova. Tam budou mít nějaký lidi house, tyjo. A jako se vzpomenul, kurva, kde je ten recyklátor, kde jsem ho viděl. V jeskyni jsem ho viděl? Ní, jeskyni, v tom přístavu, tam byl recyklátor, ale jsem se vzpomenul, kde. Já jsem pozice 197. To je dobře. Ale od vás ten Michal Schmidt to přestal hrát. Nevím proč.
Hošánek, tak asi půjde mu rozdrtit. Zničím Hošánka. A sírinčky jsem našel, takže vyhodit, pružinky bereme. Už se tady všechno obnovilo, všechny bedny. Tady nebyly bedny ani. Taky nic není. Tady nic není. Kde byl ten recyklátor retardovaný? Cože more? No ten nebyl měl recyklátor. Kde byl? Rope. Ale další značky. Co uděláme značky? Ještě brnění značek. To nám chybí. Tohle jsou sudíky dva ještě. Tady rovnou poberu tady ty sudy a všechno. O, large medkita. Tarp už nebudem potřebovat, my tam máme kolikrát. Granulabar, glue, SMG body, hodí se, no, dejme tomu. Teď co uděláme zásobu zbraní. No. Nemůže rejkon byl ten. Recyklátor. Je tady vůbec? Já mám pocit, že... Možná mám vzadu byl. Si dobře pamatám. O, oh, tak tady jsem našel. Dost dobrý. On se hodí jak svině. A pružinky a další značky, kámo. Dobrý. Máme značky. Značky, sračky. Bude další jest bedna. Další sírinčky, výborně. Z toho, co se napapkáme. Díly na AKčko. Tohle jsme byli v tom. Tady tuším, že by měl být někde ten. Díly na AKčko, další, že by? Ne, metal pipe, dobrý, máme na raketomet. Ale my budeme asi dělat Cčka, ne? Nebo já nevím. O, oh, další díl na AKčko, nice. Kde o tebe nejde. Kurva, chce se mě čůrat. Nechce se mě chodit. Odrastu. Chocolate borka, sevenčky, ten sám bude hodit. Ten nám totiž chyběl. Taky zničit, je tam něco? O, tam jsou, ne, nedá se to zničit, já jsem se, že jo. Tady máme, o, další díl na AKčku. Další značky, další toto. Je kámo, já musím být čurát, nebo se pochčiju. Bože, hned jsem tady.
I'm here. Yes. Tady nikde... Jo, je tady recyklátor, nice. Já viděl, že jsem ho tady někde viděl. Can of beans, apple, to nepotřebujeme. To asi někdy bude možné. Tak, pojď. Aha, počkat, teda to nemusím. Takhle. Desetek trashů máme. To mě zabíralo místo v inventáři, tady to taky. Zkusíme tady lidičky. Moje... Hezky tady najít nějaký ten. Ještě nějaký stav. Ale to nevím, jestli tady najdeme. No jak je to rozsáhlý, jak se na tady blbě hledá. Bože. Tam zbyly ty, tam ty barely a tak, takže to spíš budeme hledat tam. Se nechce tady procházet, tady ta radiačka. To je takový zbytečný. Ty krásu, co to... Co? Vlk tady zajebal čuníka teďka, ten tady kvíče. Jo, to je... To měl zachránit, ne? Já tě zabiju za to video, Marko, oprava, ale já tě nesnáším. Ale to je dobrý. No, 830 shlídnutí. No, není to nejvíc. Se mi nelíbí. Se ještě byli. Ale tam si žádný nespomnuli. Sudíky. A je tady bedna. Case opening. O, díli na AKčko další. Kámo, my budeme mít AKček. My budeme mít AKček, máme. Glue. Metal pipe. SMG body. Antiradiáky. Tady byl tady ten. Aha, já jsem vedle, ty kokos. Tam jsou ještě sudíky. Rifle body, další na AKčko. LOL. A metal springy, super. Dobrý, Máro, do domu. OK. Důležitý je, že mám ty tech trashy, 10 tech trashů, takže můžeme rovnou dělat C4. Já už ho chci vyredit toho typka. Čekat, jaký on má metalový dveře nebo tam ty pancéřový? Metalový ne, měl. Máro. To nevím. Víš. Myslím, že měl ty jenom metal. Ty, co máme my prostě. Metalky, no. Já se tam kouknu, ale jak on dokolem mě, já se tam stavím. No, má jenom ty metalový. Tak buď to půjdeme po dveřích, ono to vyjde na stejno, když půjdeme po dveřích. Ty vole! Šulíne! Já do toho malem vletěl, ty kokos. Škoda! Hele, tady někde byly ty... Tak chuj, tak trash. Honoriš. Máme 19 tech trashů, já to dám sem k těm zbraním, protože to je na C4. Jinak... Tuhle si vezmu. Tohle taky. Vezmu ještě tady to. Mě vždycky chybí wood, ty vole. Já vždycky myslím, co mi chybí, a mě chybí dřevo, ty vole. Aha.
má má radši střílet. Tak. A ještě jedno AKčko tady. No, tak máme tady ještě v bedni 3 AKčka. Jo, čekaj, já to jenom musím doplnit všude tady dřevo. Mhm. Kde už dochází nějak. Jo. Budu provokovat. Tak, co tady máme? Já se vezmu ty miny a půjdu je plácnout kolem baráku. A tady to odjebu, tady to past, se mi nelíbí. Mně se tam líbila, ale dokud jako nezabila tě, to je škoda. No jo. Kam ale těsně, jde? Málem si do ní spadl. Hoho, kdybys to mi do natáh. To spadnu já. Čůně! Bože! Co bylo? Hej, frajer. Ty vole, to je takový challenge na to, na proskákání. Ale jde to. A ještě tady dole, lol. Ok. Takže... Neslyším tě. Chci jiný AKčko, tohle není hezký vůbec. Víte, tady máš? Další AKčko, tady jsou 3. Tak to řeknu, ne. Ale jsem ti říkal, že jsem dal další 3 AKčko do toho, že jsem je vyrobil. Ale hovno. Máme ještě tady metal pipy, nebo to fakt máme takhle málo, málo máme. Takže nebudeme dělat raketomety, asi uděláme ty C-čka. Moment, něco si jenom ověřím. Jo, co jsem to chtěl udělat, ty značky, máme značky, jak udělám ty brnění, že jo, co jsou na tělo. Počkej, medical, clothing. Leather potřebuju, ten je zde. Takže značky 1, značky 2. Aha, on to žere tolik toho sevinčky tu, jo. Nevadí. Na tělo 1, na tělo 2. Udělal jsem 2, jedny jsem udělal jenom, jo. Tu už nemáme sevinčky. Aha, to jsem nevěděl. Nemáš náhodou sevinčky, věď, Máro? Hehe, nemám. Tak já tady máš ten. To máš značky a... To je divný, já jsem si, že máme sevinčky. Nevadí. Kamera, máme kameru, to je z toho je taky tak trash, tuším. Já tam ještě skočím a podívám se, jestli tam nejsou ty, jak se jmenuje, jestli tam nejsou ty vyšívátka. Ještě něco zkusím. Čistě teoreticky. To já jsem se dal kaktusu skurvenýho. A ty slepice se zatím tady. Svině. Tuňáček, metal pipe, metal pipeky jsem našel. Čistě teoreticky lidi. Jestli se sem, kde se Marko zabil, dají dát žebříky. Strašně to zajímá. A nedaj, nejspíš. Nedaj se sem dát žebříky. Dobrý, to je jediné, co jsem chtěl vidět. A moment, vlastně já jsem už dělat žebříky. Kde jsem ho vyhodil? Tady. A zkusit se vylíst tam tomu metaláku do toho, do oken. Žebříky přece neudávat. Co to je tady? Jo, tady ingot. Ingot, lol. To žebřík je tak hnusný? Tanktop? Jo, tak já jsem udělal ten... Ne, co to je tanktop? Co to je?
To je. To se líbilo Marpovi, kdybych měl tady to. Co je? Já ti pak ukážu, učkej, co jsem našel. Já jsem si, že to je to brnění, lol. Jsi doma? Lol, proč mám tak hnusnou grafiku? Jo, dobrý, už se to zbarvuje. Já i tomu metaláku se tohle nevystavím až nahoru. Potřeba víc lana. A to se dá když tak najít. Pak už nemám lano, nemám. Jo, vystavím se tam. Že to nebude mít nějaký překvápko na mě udělaný. Vole, pojď rýte, pojď. Já jsem taková čupka, pojď. Ej! Ne! Do prdele. On to tam ale půjde. Jo, jsem tam. Máro, já jsem u nich ve skladu. Cože? Já jsem u nich ve skladu. Já jsem u nich ve skladu. U koho? U těch týpků. U toho, jak je ten metalový barák takový. Ha, dobře ty. Lol, a ještě se jim tady peče oheň, ty vole, já se bojím, že jsou tady někde blízko. No tak dávej bacha. Aha, vezmu si u nich autorizaci. Je tady remove? Ne, počkej, já mě, že vyberu ty bedny tam. Jo, ale oni tady chrápou. Dva buzeranti. Teda jeden. Má, dobrý, má pěkný náboje, to se musí nechat. Oh, má natěžený jak svině. Ale já se budu spíš orientovat podle toho, jestli má tady... Ale má značky, tak to si vezmu hezky. A nějaký tady tech trash. To mu tady klidně nechám. No, 22 metrů lana, ať se můžu ještě tak vystavit ještě někomu. Počkej, co to je? A tak já jsem vyrobil dvakrát značky, no jak to má ten skin, tak já jsem se toho nevšiml. Díle na AKčko, to máme doma. Sevinčky tyhle on má, super. Tak, kámo, well played, ty vole. To se povedlo. Uvidíme, co budeme mít ještě nahoře v těch. To máme na chroustání čokošku. Šest borůvek, ty vole, dobře mám. Borůvky jsou výborné. Tady v bedně nic, já se taky nic dobrý. To, a tady na střeše má něco. A to má jenom takovou rozhlednu. Ty to udělal chybu, že tady do toho okna si neudělal ten... Hodí se nám 3900 nevypečenýho hakvemka, asi ne, co? Ale má tady ten, má tady čárku. High quality, jo, ten se hodí, ten vem, když tak. Tak, já ho vezmu. Se koukne se, ještě tady mají riskovaný. Jo, hele, má. 11 000, no, tak aspoň něco. 6 000. Ježiš, takový zbytečně s ním u sebe, ty kokos. Tady to je zbytečnost, tady to je zbytečnost. Tady to vezmu. Tak, dobrý. Myslím, že odteď můžu už vypadnout. Kam? Romano remove. Ano, resources? Mám. Metal fragmenty. Aha, jenom mám. To mi neříkej, že mu to bude, že mu to můžu zničit. Tyhle, to bych byl svině jako koty. Když jsem mu to mohl zničit. Jo, 9 pružinek tady má, to musím taky vzít. Jsem mu to tady nechal normálně. Čekaj, to mám, je tady už staklý někde? Nemám. Do prči, co se nám chci žrát. Tady to nepotřebuju každopádně. Hele, má tady. Tak schválně. Lomeno remove. You don't have any rights to remove this. Mm.
Sice mám kabort, ale stejně nemůžu rýmovat. Nevadí, jdeme pryč. Ty vole, dobře. Tak můžu jít domů. Radši se mohl jít aspoň ty. Ne, já s tím půjdu domů radši. Než mě zabijou cestu ty ve, byl bych zase na straně. Chodí ta lecečka aspoň. Ty má tady ještě někdo takovýhle retardovaný barák s odkrytými okny? Protože on měl tyhle vodněl udělaný jakože okno a za tím oknem dveře a ty dveře odemčený. Takže jakože pohoda no. Půj, někdo chodí kolem baráku. Já. Máro! Hele, co já tady mám pro tebe? Ty kraftíš, viď? Ne, teďka jsem do kraftě, já jsem si kraftil náboje. Kurva. Ty čo robíš, more? Máš tady ten, charcoal, a ten máš sulfur. Ty ho asi sbíráš, viď? Pěčný. Fuj, to bylo hru. Co to je za zvuky? Tak to bylo humus, kámo. To dělali ty prstička, počkej, kde jsou? Fuj. Jak bobordy. Počkej. Ono se to totiž seklo předtím. Bože. Bože, spadně tam. Tak něco, které to nedělá zvuky, to dělalo tam tu kuřetý totiž. Tady to dáme sem, značky si vezmeme. Uděláme si spodní brnění značek. Hej, hovno, my můžeme metal chest plate. 8 semičky tu, tak to se nám platí, to uděláme 2. Uděláme tady kalhotky takhle. Má tady někdo prosím tě boty? Ty jsi házel boty. Já boty se nehám. Co to je? To je spodek značek. Ty máš boty. Šebous. Či. Ty vole, nice. Tak, sem dáme další tech trash, už máme 21. Ještě skočím s těma dvouma kamerama, ať máme ještě víc. Asi opět dostaneme, tuším. Sem si dáme ty značky. Dáme se mi tady ty party těch zbraní. Nechám si určitě lano u sebe a troška dřeva, i když tak můžu vycraftit ten. Když tak můžu vycraftit žebříky. Semičky ty tady necháme. Já si taky můžu udělat boty vlastně. Já nemám boty. Je to je, semičky tady. Tak taky udělám botky. Tak už klidí boty, ale to už jedno, to už mě nebudu. Tak, dobrý. Boty máme, semičky to vrátíme. Zdi si dáme sem. 6. Můžem si nabít ty HVčka. Tak, tady to můžem si nechat jako pomocný náboje, když tak, kdyby se nám vybili. Tak, kdyby jsme to vystříleli. Každopádně už asi můžeme jít. Počkej. Ještě tady to tak. Tak jo. Jau, potom mi dej vědět, až půjdeš domů. Mhm. Já tady zatím ještě chci trošku dopéct a potom to. Dopéct si udělat ty Cčka, no. Ať může mít lidi do toho týpka, tak těším strašně. Hej, tady jsou ještě sudíky. Cože? Tady jsou sudíky. Tam budou ještě tech trash. Metal pipe. Se taky hodí, viď? Can of beans. Čekaj, já budu brát ty skrepy od teďka. Dobře, kdybychom se třeba naučili vyrábět ten, jak se jmenuje. Tech trash, tak jsem za vodou, ty vole. Tech trash se nedá vyrábět. Nedá? Viděl oni se to snad někdy? No ne, oni se dají totiž naučit ty komponenty vyrábět. Tak to o tom vůbec nevím. To je nový, protože jak teďkon je tady ten scrap, že jo? Takový ty mechanický součástky, jakože taková ta hromádka součástek. A to když dáš jakože do toho, do výzkumného stolu, tak vlastně to je něco, jak dřív byly ty papírky, že jo, no. Tak je to vlastně to samý, že si to můžeš vyzkoumat. Granulabar.
SMG buddy, to už nebudu brát, toho máme už moc. Glue, small trout, tarpa. Já tam půjdu asi rovnou k tomu stroji a nebudu se tady už nějak zdržovat. Protože už dlouho se mi nic nestalo, to je takový, že už jenom čekám, kdy někdo mě zabije. A můžu skočit sem ještě, tady jsou tady bedna. Nic. O, nice. Nic. Jako oblečený jsem dobře už. Jako, snad už by mělo být v pohu. Obrana proti zvířatům máme 40, ty vole. Jo, 40. To by se už o mě asi ten vlk vylámal zuby, nebo já nevím. Tak, pojďme, tady by měl být sudík, není tady sudík. A hodíme to sem. Nedalo to tolik, ale dalo to aspoň něco. Tarpa, lepidlo, já furt nevím k čemu je lepidlo, ty věk, nevím k čemu se věk, jakože používá v tom rastu. Lepidlo, ty věk, glue. Kdo ví? Hemp clone, vole. Vlastně, když bych šel malinko doprava od nás, tak tam byla taková budova, která byla z vrchu otevřena, takže tam kdyby se dali žebříky, tak se ten dá v klidu vystavět a dostat. Au, jste krása. Cupak, bolí nohy, viď? A... Kolik jsi to šel, 30 kiláku? 25? 42. 42 je dost, jo. To je sakra dost. Hele, asi k nám poletí airdrop. Více, tak... ono poletí hromada airdropu. Vylez ven, vylez ven, vylez ven. Jsi venku? No já jsem jakože pod barákem, od dveří naproti, jakože myslím. Přes, když koukáš na dveře, tak přes barák. Mě se s těma věcma tady běžet nechce. Počkej, tady nic nespadlo. Spadlává něco? Ne, u nás zatím ne. Možná tady ten by mohl spadnout. Spadni, kundu. Spadni. Jo, u nás spadá. Přesně nad naším barákem. Přesně nad naším barákem. Ale tady ty padají pomalu. Tak chvilku se ještě počkám. Zkusím tady vylíct na ten barák zatím. A uvidíme. Natáčím to, a to co pak? Už nic prý. Ale tady ten tape, který mít asi bude velký hovno, tyhle. Tak, já jdu s těm airdropům, nějaký věci sice mám. Asi jdeme jako vejde. Hodně toho můžu zahodit. Au. Jo, to byl ty, já jsem se hned otočil, kdo to byl. Ale to je dobrý, že aspoň víš o nepříteli, kde je, víš co? Když se třeba plazí v noci. Auto škrtne. Počkej, to kdo běží? Já. Pojď tady, pojď. Já jdu s tebou teda, já i když u sebe mám explozívy a všechno, co kámo, teďka se mi kraftí. Kámo, modli se, co se děje, Tome? Jseš tu? Jo, jsem tady.
Já už běžím. Je tam někdo? Mm-mm. Jsi tam u airdropu? Ano. Jsem tady u auta. Jo, tamhle seš. Pistolka, Chakru. Ale dobrá pistolka, no. A jaký je oblečení? Ty jo. SMGčko. AKčko, počítač, náboje, mína. Pistolka. Ale C4 nic. To tam asi nemají ne. Nastavený. Tak pojdem. Počkej, co u toho auta, ty ses nepodíval. Podíval jsem se. Jsou tam zbytečnosti. Zbytečnosti. Lepidlo a tak. Ale pojď domů, pojď rychle dělat C4, já už mám jenom půl hodiny. Protože pak musím jít tátu. Půl hodiny? Tátu je pomáhat musím. Co se děje? Něco potřebuje všemu předělat na motorce, potřebuje podržet celou motorku. A přijdeš potom nebo už dneska asi no, ne? Asi jo. Teď to máš snad do hodinky hotový, no, ne? No snad jo, ne? Já když tak napíšu. Teď hrajeme chvilku. Já vím. Ty nemůžeš přece opustit. To by se mi nelíbilo. Máme 28 tech trashů, to je dobrý. To je dost dobrý. Co ten někdo rejdí? Máš nějaký střelák? Ne. Proč pak? Jsme kraftili. Já mám malinko toho. Malinko uhlí, jak já začnu kraftit už něco. 47 kraftím jenom. Počkej. Používám takový zbytečnosti u sebe. Ale to seru na tady to. Metal pipe sem uložím. Planko tady nemáme. Já ho tam dám. Kosti nepotřebujeme. Ty pastě taky asi ne. Pistolku tam dáme. 50 tady těch nábojů. Louč u sebe nosím proč jako. Protože seš to ty. Máme low grade fuel? Nemáme? Jo, mám ho u sebe. Uh-huh. Já jsem dělal to. Dobrý. Počkej! Jo, jsou dobrý, já jsem myslel, že jsem to hodil. Tohle nechcu. Půjdu ven, postavím tady hromadu pecí a dám tam vypěkat věci. Jo, věci, ten. Jak se to jmenuje? Dřevo.
Dobrý, už se tady pálí. Je potřeba na ty powder, low grade fuel. Máme ještě low grade fuel nějaký? Nebo jsme dal všichen? 4000 jsem udělal. Jo, dobrý. Takže no, dej to domů, taky můžu craftit. Co, chceš craftit? No, ať potom můžu craftit i ten. Jo, dobrý. Dobrý. Pohoda, dík. Kurva, že jsem si nechal metal fragment. Tak už mám na jednu C4 aspoň. Na dvě Cčka. Jo? Mhm. Mohli bychom to bouchnout. Počkej chvilku ještě. Daj mi chviličku, počkej, já se podívám teďka. No, že zatím můžeme nechat tady vypalovat zbytek, že jo? A pak můžeme předělat, ať nestrácíme čas. Počkej, kdy je to? A za jak dlouho ty budeš muset vypadnout? Za 19 minut. A slib mi dneska, že se ještě vrátíš, já se nechci dneska celý den nudit. A nemám zde něco dělat, já buď tady ležím nebo sedím, protože říkám ti, já se skoro hnout nemůžu, no, jaký mám bolesti. Ale no, řeknu, víš, co se mi líbilo? No. Bylo krásný počasí. No, teď to je dobře. 33 stupňů. Hmm. A šel bys ale příště se mnou, stálo by to asi okolo 700 tadyhle ten. Jo, jo. Do Prostějova to bylo. Mm-hmm. Já se když tak zeptám, máma, ta už jste se nechtěl, protože ta umírala, protože měla 10 kiláků. Aha. Ale víš, co mě docela naštvalo?
Říkalo se, že od 55 a nahoru už můžou jenom těch 10 kilák, nebo kolik bylo, víš? Jo, takhle. A bylo hromada tapeů, bylo jim třeba 30 na Korbenci a šli jenom 10 kilometrů já a ještě se Strejdou takhle by, Strejdovi už je přes 60, já a šli jsme těch 40. To jo. Tak to potom jo, panečku. To jo, more. Tak jo, počkej, já se ti jdu hnedka podívat na něco. Co mi chybí do háje? Tak trash, ne? Jo, už počkej, už vidím co mi... Gunpowder teďka udělám další. Dobrý, dobrý, já dodělám tady teďka ten low grade, ještě pár, tak 4000 mám u sebe. A dělám gunpowder. Tak teď už mám 34. Tak to máme tři dveře, že jo? A on to nebude mít tak dlouhý, podle mě. Uvidíme, hele. Já to dodělám hnedka a počkej, jdu s tebou na to. A kde chceš začít bouchat? Já bych šel po dveří, ne? Já taky po dveří. Ty se vyplatí nejvíc. Ten už je taky rejdlej. Hele, kůň. Tamhle jsi mají barák, tamhle jsi ten... Co vypadá jak znak... toho, vole. Nácku. Hele, sundal jsem koníka. Tam by se jim dalo vylíct na střechu, no. Jak je ten kamenný barák. No to jedno, to potom. Když tak potom, hele. Počkej. Už to budu mít skoro hotový. Tak, hotovko, počkej, takže teďka. Tak, paráda. A co potřebuji na... Kde to mám? To je tolls. Já nemám tech trash. No já ti ho dám. Ty máš? Mám, já ho nosím u sebe. A 11. Kolik potřebuješ na C-čka? Dvě, nebo kolik? Aha. Core i16. Co? Já ti ještě dám. Tak. Hoď mi všechen, co máš. No, teď jsem ti hodil všechen, co mám. Aha, tak jo. Tak jich máme 11. No, plus 3, že jo. Oh, Helena. Pojď ho nám, ať se skováme v tom bráku. Mám to odbouchnout nebo ty? Dobrý, dobrý. Tak to je šulin, ale. Bouchej ty kunda. Ty mě přechcali by tam... Oh, masíčko. Se mně líbí. Dřevo, to se mně taky líbí. Má tam 244 tisíc čár koulu. Kde? Beru to. Oh, shit. Tady taky, ty kokos. Počkej, tohle taky vezmu. 74 tisíc čár koulu ještě plus 98 tisíc. 122 tisíc ještě gratis. Ohochu. Tak tady to se vyplatilo. To teda. 10 tisíc masa, tyjo. Ouuu, má pěkně natěžíno. Ano. Ale tak to máme taky, že jo. To zrovna, tam byl jako důležitý ten. On má pěkný koťat. Ne, nemá pěkný. On má je pěkný. Fuj, má legíny. Až takový světlý, hnusný. Fuj, to nechci mít na sobě. Mu hezky vrátíme na něj, jo. Tak to je hodně dobrý, tyjo. Ty jo, počkej, tady jste mu ještě to. Ber to, já jdu radši koukat na střechu, kdyby někdo se rozběh k nám, když slyšel C-čku. Tak cajk, mám to. A on nikdy nechce chodit, protože tam ta hlina, měli bychom se rychle zbalit domů. Já jdu už domů, počkej. Tak. Počkej, co tady, Apple? Nic. Jdeme domů. To je pěkný, ne, takhle. Hezky sundali jsme ho a... Paráda. To se mně líbí. Tak. Na jednu C-čku. Jsem zjistil, že celou dobu nemáme kabord, ty vole. Jo, to jsem ti zapomněl říct, no, že není kabord. Čekej, já chci tu... Kde je vestička? Tady máš ještě uhlí, ty budeš mít radost z toho. Ježiši, ono na to potřebuji 8 sevinčky tu. Já mám 4. Já jich potřebuji 8, tak to mám 7.
Já potom půjdu hledat. Ještě, ještě tady v bedně, ne? Kde? Aj karamba. Jo, díky bro. Mhm. Já jsem, když to na C4, C4 dám, taky jsem. A já půjdu se tam podívat k tomu jejich baráku, až přes ten líto tak kunde. O 13 minut. Brdo. Fůha. Maria. Tak, máme tam ještě tady ty pistole, jsou všechny zbraně u sebe, kdyby se to hledalo. A náboje. Kurf. Tak. Ty vždycky se beru ty. Bože, můžu přestat lítat, tyvko? Počkej, kde je to lano? Tady. Stačí 9 stop. Kde se toto plana? A je to. Jasně, tady to se můžu vrátit, tady to se můžu vrátit. Jo, to jsem chtěl dát sem, když to je věci na to, na bouchání. Maria! Máme taky miliardu. Ty hnusný bundy. To mám. Jo, to tady tahat nemusím určitě. Nežerem se. Kámo, koukal ses na ten trailer Black Panther? Ne. Od Marvelu. Nekoukal. Víš, jak byl v Kapitánu Amerikovi ten král tý Wakandy, nebo co to bylo? No jasně. Ten černoch, jak byl ten syn tam toho krále a potom si vzal ten oblek. Jo. Tak o něm bude film Black Panther. A vypadá to docela krutě. To jo, panečku. Jsem dehydrantovaný. Fůj, že tam budou nějaký pití, jo, aspoň. Třeba tady bude někde krabička s tím, se žrádlem. Jak jsou vždycky na zemi. Snad se mě nevšimnou, že si jen tam jako vkrádám, ty jo. A to bude ale už vyrejděný, protože ty tady nemají vůbec nic. Oni mají vybouchaný většinu dveří, ale ne zase všechny dveře. Mám ty C-čka u sebe, nemám už. Oni ten hlavní střed baráku nemají vybouchaný. A? Takže teoreticky bychom si mohli jenom vybrat odměnu. Home, domov. Aha, nemůžu building blocket, dobrý, aspoň že mám ty žebříky, to je, jak by byl v piči. Tak, pohodka. Dobrý, já doběhnu domů. Budu teda končit. A pak ještě teda přijdu. Napiš mi potom. Jo, napíšu. Budeš tady připojený, asi nebudeš, co? Uvidím, chvilku ještě budu. No, aby nás nerejdli, no. A, tak snad nerejdnu. Uvidím, já to ještě chvilku nechám, stejně teďka máme vypečenýho. Už se ke mně blíží Helena. Teďka mám 186 100 charcoalu, takže to je v cajku. Jo, takže ty dáš crafty, to třeba proč od kompu, že jo? No, já teďka craftím, už mám 12,5 tisíce střeláků. Ty krávo. Bude C-ček.
Musíme pak ještě potom dojít se podívat po tom tech trashi. Je tam nějaký počítač, ten se dá zrecyklovat. Kudy, já se tady natáhnu. Tady nepřekážím. Želidičky, já vám děkuji za zhlédnutí, doufám, že se vám tento díl líbil. Byl dlouhý, skoro hodinu a 50 minut, je dlouhý. Takže děkujeme. Halo. A dejte like pro další díl. Čus. Chegos.